vás, já bych jenom chtěl říct na úvod, že nejsem herec. Herci nepijou na jevišti. A já mám na starosti technickou složku představení. Takže pak, když já vyjdu na jeviště, tak netleskejte. A ještě co? Jo, ještě bylo mi řečeno, že to mám uvést. Tak tedy, dámy a pánové, stand up! Teď můžete zatleskat, ještě ještě. Výborný. Já vás ještě poprosím o jednu věc. Já se předem omlouvám, že jsem se vás nezeptal, jak jste na tom s angličtinou. Nicméně, stand up znamená anglicky postavit se, stoupnout si. Jo? Tak tedy. Dámy a pánové, stand up! Jste výborný, děkuju. Já jsem to teďka nemyslel, jako abyste si stoupli. Já jsem uváděl to představení, které se jmenuje stand up, tak jenom. Ale jste výborný. Tak tedy příjemnou zábavu. Dort, víno se chladí, nekouřím. Kuřečka v dnešní době nikdo nechce. Kuřečko, smrtíš! A tentokrát bude perfektní. Určitě bude perfektní. Bude perfektní. Bude perfektní. Možná teď vypadám trochu starší. Ale takhle už vypadám od druhé třídy. Zřejmě se málo usmívám, ale to bude tím, že nemám důvod, když vidím, kolik je kolem nás utrpení. Véš, 183, 37 svobkuř, hledám do 35 let, svobkuř i nekuř. Takhle jsme se našli. Jsem připravená. Tahle malá kabelka je na kosmetiku. Velká kabelka. To je kabelka na všechno. Taková kabelka obecná. Mám na sobě skvělý leopardí vzor. Je tady od jakživa. Od nikdy, od vždycky. Už 14 000 let nejmíň. Zhruba tak od neolitu. A pořád se stále stejným výsledkem. Obušku z pytle ven. Ale můj výstřih je výloha masný. Ještě když muži byli lovci, museli pořád koukat na zvěř. Ten zvířecí věm jim zatemní mozek a konec. Takže tentokrát bude perfektní, bude perfektní, bude perfektní. Skočíte tutový, se vykláňák. Je nervózní, nechtějí se mu odlepit polobotky, sraboli. Hela, hop! Ježišmarja, co to tam dělá? Já se na to nemůžu dívat. Pak se nadechnu a říkám těm všem, co na mě čumí. Nemáte pěkný tváře, Virola. Rypáky jak od Boše. Ale pro vás je Boš jenom výrobce praček a fénu, co? Necítím z vašich rysů jediný semínko ducha. Ani sazeničku naděje. A proto jsem se rozhodl obětovat. Taky jsem chodil do školy, trpěl, snil a užíval si jako vy. A bylo by žůžo užívat si dál. Ale prr, říkám. Já teď přebírám odpovědnost. Od narození vím o jedné své kvalitě. O daru. Jsem lidský meteorit. Lidský meteorit, opakujte po mně. Když dopadnu z výšky na zem, změním klima.
Náraz možná smete i mnohý z vás. Když dopadnu z výšky na zem, svět se promění. Vím to. A potlačuju smutek, že já u toho nebudu. Pak do toho zas ty dole. Dejte si to auto na stranu, jinak vám ho potluče. To vám pojišťovna neuzná potom. Pak přichází on. Můj zachránce. Superman v růžovém kostýmu. Rozpláčím. A já vím, že dneska ještě neskočím. Davem zní takový to. Ano, je to citoslovce zklamání. Prosím, Soukalová. Takže jestli mi chcete nabízet nějaký kosmetický přípravky nebo něco takového, tak já na to teď opravdu nemám. O manžela? Stalo se mu něco? Stalo se něco Josefovi? Aha. Každý čtvrtek v dlouhodobém kontaktu. Hezky řečeno. Poslouchejte. Haničko? Janičko? Nebo... Karolínko? Promiňte, víte, já v poslední době přestávám mít nějak přehled. Víte, manžel trošku zrychlil tempo a... Ano, ve vás všech se přestávám nějak orientovat. No, ve vás všech? Josef vám nic neřekl? No, to ale teda... Já mu hned vynadám, jak se vrátí z práce. No, o co jde? Poslouchejte, Janičko, promiňte, Karolínko. Jde o to, že Josef zažíval takovou tu krizi středního věku, víte, smutnil. No a doktor Hlubina, vynikající psychiatr. Karolínko, Karolínko, fakt vám ho doporučuji. Nám právě řekl, že je výborná terapie. Doporučil nám, aby si našel Josef nějaké jednoduché, půvabné stvoření, asi jako jste vy. A tím právě předešel těm depresím. Říká se tomu řízená druhá míza, víte? No ano, opravdu, existuje to. A mě to nevadí. Tak trošku mi lezete do peněz. Ale konec konců nějaké to švýcarské sanatorium by pro Josefa vyšlo ještě dráž. No, tak... Karolínko, ano, máte pravdu, měl vám to říct, ano, to máte pravdu, ano, ano, já to chápu. A nemůžeme se domluvit třeba nějak dodatečně? Ne? O, váš první. Tak to mě moc mrzí. Promiňte. Ano, tak to mi je to, ano, chápu, já mu všechno vyřídím, opravdu, buďte si jistá. Tak, hezký den, doktor Hlubina. Naschledanou. Josefe, miláčku, dostal jsem báječný nápad. Co kdybychom si pozítří udělali den jenom pro sebe? No, zajít si někam na oběd, dát si potom večeři, po nákupech, já mám takovou potřebu si toho hodně koupit. No, je to čtvrtek, ano. Ne, nemáš skvoš. Zrovna volal tvůj trenér, představ si to. A říkal, že všechny tréninky ruší? No, až do konce roku. Tak jo, tak jsme domluveni. Tak papa. Pa.
Byla jsem nejkrásnější z celý rodiny. Ale podepsala jsem reklamní smlouvu na hopnoucí nápoj. Nejdřív mě vyfotili, aby měli jako důkaz, jak ten přípravek funguje. Pak mi sem donesli tunu čokolády a řekli, na, šožer to. A my tě pak vyfotíme, jak jsi jako vypadala před. A tak vypadám takhle. Jo, ale moje máti tam měla totální žeravost. Spořádala vše, na co přišla. Jednou jsem přinesla 3 kila jablek a říkám si, mám to před ní schovat, ale 3 kila jablek, no, když se vrátím po chvíli, je byt prázdnej. Zavolám jí, ona přišla. Mami, ty jsi spořádala všechny ty jablka? A ona říká, ano, já jsem je snědla, ale nepochutnala jsem si. Vždycky, když spořádala šena, co přišla, říkala, ano, já jsem to snědla, ale nepochutnala jsem si. Ale to já, když jsem žrala tu čokoládu, vážně jsem si pochutnala. Zvoním u toho bytu. Otevírá mi ženská, která ale asi není ta ženská, kterou já hledám. Máte tady takovou tu, jako popíšu hodně velký kruh rukama, takovou tu ženskou obrovskou. A ona na to říká, no, to je moje sestra, ona nechodí. A já na to, no to já vím, já nejsem úplně blbá. Jsem se sociálního sboru dobrovolníků, kapka něhy. A mám tady teďka vypomáhat, takže nechci všechno teďka jako tohleto. A bízí mi kafe, čaj, mošt. A já na to, že nepiju. A ani tady nebudu jíst, jo. Že jsem viděla na lince čerstvou úrodu ze zahrádky a to byl mrtvej krtek. Ale jdeme na to, jo. Kde je? Prej za dveřu. Tak jo. Půjdu do arény. Ježiši Kriste, ty jsi tlustá! Jsem ze sociálního sboru dobrovolníků kapkaněj. A ona na to, no, a já nikoho nepotřebuju, já jsem spokojená, nazda. A já říkám, tak já vás aspoň otočím na bok, ne? A ona vůbec nechce, ona prostě leží. A že prej mě nepojí ani vyprovodit. No to ne, protože ona se ani nezvedne. No, tak já říkám, hele, takhle ne, ne. Nesu jogurty, umejt, změnit stravu. Jsem ze sociálního sboru dobrovolníků kapkaněj a švitec, jo. Nebudem se hádat. Chtěla by mě zastřelit lukem. Že prý nemá co ztratit. Tak to já jí vrátím, ale rychle na zem, že jo. Ty máš ztratit, tak by mít metra kapu, ty hrounu. Na to nic, jenom leží dál. A v tu chvíli já jí říkám, hele, nebudeme se hádat. Já to dělám ze svý volný chvíle. Jsem jako elektroinženýrka, jo. A v tu chvíli jí vypadne spod peřinky Haldaň a Minek. A 4 miňonky. 7 kofil, 2 mileny, 5 margotek, pár kousků bomboněry Tatiana a plastová vanička Nutella. A ona říká, si dejte. Se zbláznila, ne? Je to sladký jako cecek. Ne, pán paninko, musíme zhubnout. Nesu jogurty, taky to zrní a přípravky, co nás baví, škvarku z těla. Ale já ti budu vyprávět příběh. Moje ségra nechtěla děcka kvůli figuře. A ne, že jako by měla ty vlnovky nějak extra, jo. Ale za extra je považoval. Takže se to pořád nechávala jako dofukovat, jo. Poplovat, trašplovat. Až se z ní stala normální umělačka. Jo, uměla. Úplně totálně uměla. Poznala jsem to podle toho, že jí z deky vyčuhuje pacička a na ní má co? Čárkový kot. A tak já si říkám, hele, ty jo,
Ta mé segra je předvoj čínských robotů, co se pomaličku mísej mezi nás. Takže já ti říkám, já se radši budu zabývat tlustěžkama, jako seš ty. Protože ty jsi se vyžrala naprosto přirozeně. A nebudu se dívat na to, jak se z mí ségry stává silikonová figurína. Teď si vymeš jogurt a pak jdeme na procházku. Přesně, jestli se chcete nebo nechcete zabít, většinou vás toho dostanou kolem jdoucí. Ale mě z toho dostal pes. Seděla se v noci pod mostem a chtěla sníst dvě tuby Xanax a slovence do řeky. Bylo už pozdě v noci. Ohře bublala vodu z jarního tání a byla fakt kosa. Už jsem v sobě měla prášky z první tuby a zapíjela je vodkou. Když se přede mnou objevil pes, blčák to byl a obrovský a divně mumlal něco. A tak drkotal a pak se ke mně blížil a vtisknul mi svůj horký čumák do obličeje. Tak jsem ho tak nějak divně začala hladit. A pak na mě usnul. Když nás ráno zbudili Poldové, tak jsem se lekla, že mě odlifrují do bakárny. Ale ne, šlo jim po toho psa. Zdrhnuli mě z letiště a byl vycvičený na hledání heráku. A byl na tom heráku závislej. A tak jsme se našli. Vždycky myslela, že Robert by neudělal nic špatného, já vím. Prosím tě, nech mě domluvit. Nedovedeš si představit, co jsem s tvým drahým Robertem musela vytrpět. Toho neutěku. A přitom jsem to byla já, kdo z něj udělal muže. Kdo mu obětoval celý svůj život. A co mi bylo odměnou? Absolutní a naprosté sobectví. Neposlouchej. Když jsem si ho vzala, tak pracoval za almužnu. A teď dobře poslouchej, Hildo. Kdyby nebylo mě, tak dřepěl na tom místě na dosmrti. To já jsem ho vedla každý krok jeho kariéry. Popichovala jsem ho v kladném slova smyslu, aby vzal to vedlejší zaměstnání v jiném oddělení, protože to byl počátek jeho vzestupu. Ale ta jeho lenost. Představ si, že mi řekl, že nemůže pracovat déle než 13 hodin denně. Jako bych já nepracovala mnohem déle. Moje práce nekončila jako ta jeho. Musela jsem ho udržovat v chodu ještě celý večer. Jestli víš, o čem mluvím. Nehodu, poslouchej. Robert měl představu, že musí občas zmizet za to, jak to nazýval, starými přáteli. A vždycky mě nechal, ať se bavím sama se sebou. Ale já viděl hned od začátku, že tahle kamarádství k ničemu dobrému nevedou. Takhle to dál nejde, řekla jsem jednou. Tvoji přátelé jsou teď i mými přáteli. Je mojí povinností mít je u nás doma, jakkoliv jsem vždycky večer unavená. A ačkoliv si to ani nemůžeme dovolit. Myslela jsem si, že takovýhle náznak bude stačit. Ale představ si, že oni opravdu přišli.
Musela jsem zapojit všechen svůj důmysl a takt. Ženská, která má všech pět pohromadě, umí vždycky utrousit tu a tam nějaké to slůvko a je to. Stačil rok a nezbyl mu ani jediný z těch jeho povedených kamarádů. Tehdy dostal to nové místo a náramně si polepšil. Ale místo toho, aby pochopil, že si teď konečně můžeme něco dovolit, tak jediné, co řekl, bylo tak a teď už mi snad pro boha dáš trochu pokoj. To mě dorazilo. Málem jsem všechno vzdala, ale věděla jsem, co je moje povinnost. Vždycky jsem konala svoji povinnost. Nedovedeš si představit, kolik práce mi dalo přesvědčit ho, abychom se přestěhovali do většího domu. Ano, vím, byl trochu větší, než jsme si mohli dovolit, ale před ním se otevíraly úplně nové možnosti. A taky jsme se konečně začali trochu bavit. Žádní jeho staří kamarádi, neděkuji. Samozřejmě jsem se musela začít trochu lépe oblékat. Hildu, mohla to být nejkrásnější léta našeho společného života. Že nebyla, za to může poděkovat jen sám sobě. Byl otravný, opravdu otravný. Usmyslel se být nevrlý a nemocný. Já jsem svoji povinnost ovšem splnila až do konce. Dále jsem pořádala večírky, brala jsem ho na nejúžasnější dovolené. Dohlížela jsem, aby moc nepil. Připravila jsem mu takové malé cvičení. Ano, to byl ten hlavní důvod, proč jsem si pořídila dánskou dogu. Jeho zhroucení jsem však už nezabránila. Já jsem svoji povinnost však splnila. Pokud vůbec může žena v takovémhle případě něco udělat. Vysvětluje, že je to hovado. Jeho největší vášně je najít své vlastní nejnost předchozího dne a pak ho sejde. A tak jdu do toho naplno. Promiňte, mám jen tři otázky. Jste zadaný, umíráte na rakovinu, jste gay? On na to... Třikrát ne. Výborně. Bylo fajn strapnice a být za blbku. Tak zase někdy v příštím životě. Už chci odjet, když to mě zastaví a zeptá se. Já mám otázku jen jednu. Máte ráda jezevčíky? Jo! Řekla bych, že jo. Tak to byl hezký stand-up.
Koš, i Ivka Šetmaňuková a Vicky Erbanová reprezentovali tuto školu z už, tak i oni dostávají takovéhle děkovné. Certifikáty! Thank you.